kráva se naklonila. První kolo ve vzduchu. Co to? Kluci, pusťte to dolů, z kopce dolů. Vidím signál z kabiny, ne, půjdeme ještě nahoru. Takže teď nastane situace pro vaše foťáky z hora. Taková ta trama třeba spotřebu na typ terénu zhruba asi nějakých 80 až 90 litrů na 100 km. Teď je ten pravý okamžik. A ještě jeden okamžik a možná ještě dva okamžiky a ta trama bude dolů. Takže teď si myslím, že to je, už je to pěkně.